Máme tu den 22. Dneska si opět dáme denní misi. Jasně, teď se dozvíme, koho jsme to vlastně zachránili. Chat. Šéf jakéhosi výzkumu. Nevypadá, že by to fungovalo, ale aspoň je lepidlem, které drží tým pohromadě. Měla jsem tam něco za 2 body. Takže počkáme na 3. bod. A teďka teda se půjdu podívat. Tady nikde nikomu nic nad hlavou nesvítí. Takže se půjdu podívat na nějaké další úžasné místo. S tím, že... Blossoming Arcady máme 90%, ale mám tam jeskyni, kde jsem to minule úplně nedala dobře. Plus tady máme Serene Shores, kde jsem ještě neobjevila ani, řekněme, druhé stanoviště pro loď. No a do toho úplně nová oblast Heroes Hideaway. To je zajímavé. Takže láká mě Blossoming Arcady. Přestože se určitě zaseknu v nějaké tam jeskyni. Která minule byla dost těžká, ale aspoň vyzkoušíme, jaké to je se vracet do jeskyně. Kterou už jsme částečně prošli, jestli budu muset ty úkoly tam řešit znovu. A nebo jestli prostě navážeme tam, kde jsme skončili, jenom to rychle proběhneme a bude. Možná, že tam teda ještě bude jeden v záchraně a nějaký ten poklad nám chybí. Pak zase budu dočmuchávat za pomoci oučího bystrého nosu. Tak, nezapomenout si vyzvednout své pozůstatky. Tadyhle máme... Aha! Tady máme nějaký souboj. Je tady ta věc. Tohle byla ta věc, kde jsem se minule zasekla. No jo. Takže jdeme sem. Aha, já zapomněla naskočit. Stane se. To je vošklivý. Co to je? No, nevím sice, kam s tím jdete, ale budíš. Budu vám věřit, že víte, co děláte. Ještě zkusíme dohnat tadyhle motýle. Což, jak je známo, není úplně jednoduchá věc. Protože motýle se prostě musí sednout. Hmm.
Tak sedneš? Sedni. Tak, vypij to a jdeme. Ne! Já jsem nechtěla spadnout dolů. Protože teď to budu muset celý zase oběhnout. A tam nahoře byl. No, nevadí. To nějak tady pobereme. Zpátky nahoru. A dáme si tamhle pro tu věcičku. Jo. Ježiš, ta hrací skřínka. Nice. Tak, tady jsme. Sightless passage 80%. Tak já počkám, až to donesou. No, zkusím tam skočit, co to udělá, no. Protože přece jenom mi pořád 20% chybí. Tak, odneseno. Partička nějaká mi zase přišla, ona mi to teďka stejně nabídne. Automaticky novou partu. Ano, to je tohle, už vím. A tady jsem se nedostala k tomuhle. To je vlastně celý problém. No nicméně dořešit to potřebujeme nějak. Já už asi vím. Takže přesuneme bejsku sem. Seskočíme z Oučiho. No. Ale ne. Tohle je normálně trhací mise. A to nebylo ani nic na odnesení. Sakra. Tady nám něco zbylo. Takže přesun sem. Začišťovací práce.
A je to. Takže asi jdeme. Nevadí, to nebylo to, co jsem chtěla původně udělat, ale pokud se mi tam objeví šipečka za splněný úkol, tak taky dobře, protože přesně to je potřeba ke 100% splnění celé oblasti, že jo? Ne, tak to nebylo ono. Sakra, ještě jeden poklad. Jdeme zpátky. Jsem na té druhé straně, ano. Ale jdu zase zpátky. Protože já to prostě chci dokončit. Jsem se rozhodla. Tam bude zase někde zakopaná nějaká brambora nebo něco podobně inteligentního. Tak, čmuchej, huchu. A nic! Ubí. Tak, na tohle vás pět stačí. Tam nemusí být ouči. Tak už je to asi všechno. Takže šlo jenom o jeden jediný digitální teploměr. Skvěle. Kde pak jste? Hele, oni se tady dají vytrhat znova. Takže ty jsem ani trhat předtím nemusela. Nice! Nicméně to taky znamená, že si tam pro ně můžu dojít a že si takhle můžu dojít pro další, řekněme, ledové. Když bych samozřejmě radši našla ledovou cibuli, abych si je mohla pěstovat. Tak. Jsou tam. No, jdeme to zkusit nahoru, jestli teda tohle už bylo komplet. Ano. Super. Tak nebyla to brambora, byl to teploměr. Nicméně, jo, máme další jeskyně na 100%. A je tam vlaječka. Jo. Co tu máme dál? Tak to vypadá, že už je to fakt jenom... Tady ta věc, tady. Což byla ta, právě ta jeskyně, kde jsem minule dostala tak strašně sodu. Jo, aha, on sem uči nemůže. Tak to jo.
už jsem nějak stihla pozapomenout, nicméně Kingdom of Beasts. Sublevelu 2 nám něco chybí. Vážně? OK. Ano, teďka jsem. No a teďka teda musíme zase zapojit Oučího čenich, protože já tady fakt nic nevidím. Proč tady teda byla 50? Tak, hledej poklad. I přes vodu. OK. Já jenom pro jistotu vás tam ještě pár naházím, kdyby tam bylo nějaký nebezpečí. Skvělá zelenina. Máme tu ještě něco? Protože jo. Ale už nás to tahne do dalšího levelu. Ne. Zpět, pojď. Jdeme. Aspoň jsem si vyzvedla další kameňáky, což je fajn. Zkusíme zase rád hledat poklad. Tak, to bylo rychlý. Tady kouknem. Tady něco máme. Takže si to dojdu vyzvednout, ať je to cokoliv. Jo! Zvětšíme partičku. Jo, tady jsou nějaký lávový tyhle ty potvory. Yeah.
Tam zkouším, jestli náhodou by se tu třeba nedalo něco vykopat, ale asi ne. Takže pro kontrolu, poklad. Tak jo, je to další level. Pátý sublevel, ještě pořád ne finální. A tady už jsou nějaký živý obludy a tady jsem očividně nebyla. Někdo tam zařval. Nevytahuje. Tady máme teda poklop. Nabereme stopaře. Tady nic. Tamhle se někdo děsně snaží a nejde mu to. Takže jdeme helfnout. Vyzvedneme si tady zapomenuté jednotlivce. Tohle taky prosím odneste. Jo, to byla cuketa. To dobře vykopali. Tak, uvolněte místo. Tady máme ještě jeden souboj a jednu hromádečku. Toho, co se dá odnést. Jo, tady jsem byla. Tady máme 15 šutrů. Dobrý. That's all. Pojďte, mládeži. A já se jdu podívat, jestli tu čistě teoreticky nemáme ještě něco. Nope, už mě tahne k východu. Takže si počkám, až to tady donese. Máme všechno a můžeme se posunout.
už se nám i šoupou procenta. Pořád ještě někdo k záchraně a nějaký ten poklad zbývá. Final sublevel. Tak jo. To vypadá dobře. Jo. Dva souboje. Já vím, že tam ještě někdo je se zeleným ocáskem. No dobře. Tady? Tady nic. Tady se můžeme schovat. Ledovka byla fajn. Akorát, že další ledovku nemám. Tak zkusíme pik-pik. No. Bylo to děsivé a ano, dle očekávání to byla genocida. Nicméně zachráněného máme. Reportérka. Já ji znám. Je to populární televizní reportérka. Dlouho jsem obdivoval její práci, ale co se kreděla tady? Ty jsi její fanda? Thank you.
teď je spíš otázka. Jak tohle dostat přes vodu? A tam asi... Dobře, takže to musím dostat dolů. Ježiš, štěně, kde si, pojď. Aha, tak oni to tam můžou normálně dostat. Já jsem myslela, že to budu muset celý odtáhnout jenom za pomoci Oučího. Tak a ještě zkusíme na závěr něco. Takže už je to rovnou východ. Dobrá, dobrá. Chápu a píšu si, jsme na konci. Doufujeme, že to bude 100%. Snad se mi povedlo trošičku zvětšit řady těch kamenných pikminů. Jedna nová zachráněná. Nějaké to sparklium do sbírky. 100%. Hell yeah! A den je v půlce. A já se teda teďka zkusím opět spolehnout na Oučího bystré smysly. A dohledat teda, co ještě půjde tady v té oblasti. Foukací harmonika. Jinak teda to fakt vypadá, že už jenom pár pokladů a jsme komplet. A to pár netuším ani kolik. Další poklad. Ne, tady prostě někde něco je. Tento.
Akorát nikdo neví. Jasně, tak to přesně dává smysl. A proto jsem se lekla, že mě ani nepustí nahoru, budu to muset celý obcházet. Tak já to schválně zkusím odsud. Jestli mě zatáhne na to stejné místo. A vypadá to, že jo. Nikdo nic neví. Takže asi jdeme. Pokud to není chyba ve hře, tak to vidím na nějaký, nevím, návod, tutoriál. Cokoliv. Koukejte to sundat co nejrychleji. Protože den končí, jdeme domů. Aspoň něco se podařilo. A máme tady dalšího zachráněného z dnešního dne. Tak. A konec ne. Ráno pokecáme s tou paní, co jsme ji zachránili. Pořád mi ještě zbývá najít minimálně dva studenty.
Máme 3 body štěněčích skillů, takže budu moc vylepšovat příkazy v příštím dni. Spousta sparklia. Ale není to 100%, já prostě potřebuju zjistit, co se má dělat tam na tom jednom místě. Bohužel na to vyplácám jeden den, abych přišla, možná hodila bombu na zem nebo něco podobného. Hrabat se jim to nechce. Hele, a máme spoustu surového materiálu. Takže budu moct si třeba zase koupit nějaký zlepšovák. Co máme za novou side mise? Nic, tak to bylo jenom, že jsem něco dokončila. Jo, tak to asi příště si budu moct vyzvednout odměnu za průzkum jeskyní, 100% nebo tak něco. Takže to bude další den.